A čo prvý deň pár hodín po strototíš, že si mi toto... Zbytek se mi ještě převlíká. Každopádně my jsme ready. 8... To sú počty. No toto je krásne. 9, 10, ještě 2 se převlíkají. No to je krásne. Že je nás tu veľa z oboch strán. Jestli nevadí, vzali jsme si trička, je nám teplo. Jsme horkokrevní. Jasné, v poriadku. Chápem. Tak, išli by sme teda niekde si vybrať loď a išli by sme tam na... No jedna loď bol trošku iný, no. Boha. A co já? Vega. Kde? Vega. Jo, kurva, já rozuměl Benga, vole. Vega, ty si tam zbehnutý, ko tam ty. Čiže som počul Benga. Já už tady nervy. Jesus? No. A máme kde? Dobrý. No, ok. No, odbež Forza. Môžem ísť pre mačetu? Zatiaľ. Nemôžeš. Idem. To som ja teď. Jedného. Nejspíš taky přijíždí. Ty pičové, mně fakt někdy přijde, že lidi poslouchají, vole, kokota. No, co s ním? No, lebo má si zamkol. Je? Či je to Ferrari? Kurvetana. Ja som Šperákem to vieš, šperák. Ja sa nedostanem ven, ja som tu zamknutý. No jako. A jo, No, a čo teraz? Ceřinku. No. Tam nevidím, tam, jo vidím. Běž někam do piči. Tam utíká nějaký tajtelík. Někdo utíká po horizontu pláže, po levé straně. Ale to není moje. Vyjel, podíval se a zase No to je toho typu, čo ušiel to Kajo, ne? Skopu, ale neviem na čo ma v ňom zamykal, keď som mu povedal, že mohol sem zoberiem. Ty si strašný gumak, ten čo sa natokajú. Preč, lebo tu prídu policajti. Prídu tu policajti. co provedli? Pačil to. Jo. Tak to je v píči, on tak nemůže vylízt prostě. Nechápu, proč zamykáte auta tady, to je úplně zbytečné. Dobrá, ale my máme toho človeka. Máme ho. Tak poďme proste s tými autami preč. No tak pojďme pryč. Ty pičo. Tele, ja bežím Hej, do kam? Mamička, Juj. Tak jděte, ne, já nevím, kde to je. Jo. Neviem, kde to je proste... je to Ferrari čierne. Megaj sem. Sem. Pojď doľava, nepočuješ ty debil. Sem. Čak to let. Ale Asi áno. ten tak. Já bych řekl, že jo. Dobre, sme všetci. Môžeme ísť. Ja tiskám jebíku originál. More. 6 lidí. Budný Holandian. Svetlo, zase máme ostartované. Priateľské. Tak oni majú všetko, oni majú vesty, oni majú Semtex, oni majú zbranie, oni majú všetko. Tak Majú oni Semtex? lepší ľudia. Semtex mám iba ja. Neříkejte Semtex na vysílač. Neříkejte. C4 Mají tam třeba pan Travola postavenýho, vole, vangáru? Všetko majú asi. Já mám to Majú zlatý majú, pěs. majú. Nemají hasunu. Nemají, no. Ten je jedinečný. Chlapci, mňa napadlo, že zoberieme také lietadlo alebo helikoptéru a naskačeme tam s bombami na chrbte. Im na tú vilu. A bude To vybavené. je kamikaze piloti. Hej, bo vy jsme Al-Qaida. Všetko sú Ale tak. já nejsem muslim, abych se jako takhle obětoval. Tak si tak obličujem prostě. Potřebujeme tu. Chce to? Zakotvit? Tak ta oranžová loď to zakotvila solidně teda, abych pro durek. Černá perla. Sme veľmi viditeľní, poďme tak kam inám. Vega, ty už si tam? Vega, ty už si tam? No hej, už dávno jezdím si tu na motorce, akože nikdo tu není, je to úplně čistý. A někdo Nikto jídlo? tam není. Moxavi, nemáš jídlo? Torku. Já jsem silný. Ja som silný. 30 dorostlý sme. Počúvaj, hod kroketkou, kedy bude? No ja som takzvané zaseknutý medzi stromami. Jaký jdu za tebou na tu taverku. Tak som.
Ty můj kokot, to kolik nás tady je? Počkej, ale já myslím, že jdem nevidím, jako, já se já myslím, dostanu, jako, že já jdem tam. chropit, vole, ne? Že tady půjdem bičo sbírat kokain, vole. 4, pardon, 4. Okay. Co to bouchlo? Jsem si dostal, sorry. Že toto, že akorát zbierame na kaju. Voláme súdy. Ja som tu za ľúbený. Ups, dig, spider. What? No, teda bufe. Nestranu. Jaj. Na to co? Tak chcem opýtať, že No co, budeme neviem, si si pýtať postavím, proste, že kto je kedy na kaju. Aha. A Hej, nech nás dojdu mikropy. aby tu Šašovia. mohli byť aj oni, aj my. A no. A na to Viviany absolútne ho už to nezaujímalo. To je debilina podľa mňa, oni budú chcieť, aby si... Máte kdo cigá, došli mi cigaretky. Nedvíham to, tak keď poviem, Daj že si ticho, lieka. tak Čus. Straba. Na druhé! Co? Nerozumím som ani slovo. To Guta chytla nebo? Poďte Áno, tam kurva, prídi. keď tam kropia asi, ne? Mám taktiku. Všetci sa schovajte do kríkov a keď niekoho uvidíme behať, tak to pokropíme. Ja sa tu. Je. Mešinka uzí na... Dole. Zase na mne, Vexovia! Dobre, poď za ním, poď. 330 dole. Amok. Za ním. Ideme, bežíme. Bežte tam Nastruguj. všetci. Idem tam. Ja teraz cez cestu bežím. Bežím cez cestu. Nechoď za mnou. Máš ho? Já nevím, jako vysel jsem tam tak 3 zásobníky, podle mě, jestli to koupil, tak je z něho cedník. Dobre, sme tu všetci už? Jdem do toho vesíka právě, počkej. Potom vzadu za hangár. Dobíjá zbytek. Hangar by mal byť clear. Ty pičo. No, Budú idem na motorce, ja border sam. Niekto to skúsi Mať potom. prejsť, ja keby za hangárom. Ale bacha, aby nás neobliehali. Tam. Tu som, vidím tam. A nech idú do piče celý. Neviem. Jsme na legálním tom, Hej. jo. Ale hlasy. Sú přímo nade mnou. Je to Helena. Dobre, helikoptera pristáva. Kde? Lodi a poďme do piče. Celý los. Ale chápeš, že oni majú termálnu... Vidíš, teraz Hej, vítajú. vidím. Vidíte? Dobre, poďme na nich, všetci. Áno. Poďte. Tá Helena, nemáme na ňu range. Nevysadila tam jenom tyto nějaké, vole? To je skurvená kavalerie, ne? Tu pič. Já zavolám na 911 na zmiznu, hej. Zlaniujú sa, jeden, dvaja. Za nimi. Zlanení. Nepristála ešte. Dostávam. Zlaniujú sa. No to je pič. Dobre, ideme za nimi, poďte. Teraz, keď nemajú na nás víziu. Na skútru nikdo jede, na skútru, nikdo jede na skútru. Já do piči, já to říkám už po pátý, kurva, že jsem na skútru. Jo, dělej, stoje. Jo, klopu. Videli ma, asi mám. Po nich poďme. Jdem. Dostal. Idem. Čo? Jeden. Jeden dole, Jeden dole. ďalší dole. Čus. Sú všetci down? Ešte jeden asi, ešte jeden. Všetci down. Výborne. Máme jednou postřelenou, 2. Berte všetky automatiky, všetko berte. Jeden zranený od nás. Jaká helikoptéra, pozrite, koľko peniazí. Karabina. Jedem do hajzlu už, vole. To nebuďte greedy, vole, serte na to. Ideme preč. Poďte. Piče, berte ešte tu jeden Celý mŕtvych. Medesmor se môže dojsť. No tak 5 down.
Našich. Dobre, zoberte ty naši, si Ja s nima čekám tu s nima. my ideme pre tie lode, ne? Bylo by Jo, fajn, kdyby pojďte se s někdo těma těma loďma... ranýma tady. Kde seš? Tu u těch helikopterů je tady s tou bylou. Jo, vidím, Pojďte se skupit a počkáme na ty lodě tady. Dostali na piču. A mám ďalšiu karabinu. 3 karabiny. Pekne. Ale 4, já mám také jednu. Žiadna fotka. No, dívej. My Pojď to, že zaparkovat jo. ještě blíž. Pojď ho tam a zkus si vylézt jakoby na... Ja už som jednému Jo. mal prestrelené rameno, čistý priestrel, tak som oného toto obviazal. Si ho tu vezmu. Běž pro druhýho. Jo. Počkej, já to tady ještě pročistím, vole, jestli jsme náhodou někoho nezapomněli. Okay. Ty po mne dať do... My jsme u těch vrtulníků furt, ale nás tady prostě není dostatek, aby jsme je převezli. vole. Neprekríkuj. Pomaly. Dívej. Však. Strelajú. Piču. Stoj. Dobre. Byt. Nič, mal som vás rád, chlapi. Tady problémy, jo, velký. Obkličují nás právě. Mám flash, mám flash. Hoďte panik a oznámte to na intranet, okamžitě. Jednotkám, že jsme tady potřebujeme pomoct. Zdravíčko. Majer, ticho. Jak se k nám přibližuje třeba 4 osoby z horizontu. Sprava. Down jeden. Budem 9 od helikopter. Budem hádať flash. Další z helikopter. Piči. Au. GG. Určitě na záda. No, to by sme mali čest.